Jak posunout hráče v individuálních dovednostech? Nejlépe tréninkem navíc. Rytíři od letošní sezony nabízejí hráčům vybraných mládežnických kategorií možnost speciálních tréninkových kempů. Zatím se uskutečnili dva, pokaždé v neděli. Jaký je jejich hlavní cíl? No, my jsme chtěli, aby děti měly víc možností se dostat na led a tady ty tréninky jdou udělat i trošičku jinak a jdou dělat věci, na které není v těch týmových trénincích tolik času. Takže to byla hlavní motivace. No a do budoucna uvidíme, zatím jsme to udělali 5., 6. třída, je možný, že to rozšíříme ještě na nižší kategorie. A do budoucna ještě taky zvažujeme to, že bychom to udělali otevřený i pro hráče z jiných klubů, ale uvidíme, jak to dopadne. Největší předností kempu je přítomnost 4 trenérů, která umožňuje hráče rozdělit do menších skupinek a nabídnout jim bezprostřední zpětnou vazbu. Pro ně je to dobrá věc. Je to dobrá věc v tom, že těch opakováních je tam víc asi než v tom tréninku, co mají normálně. Těch 5 až 6 dětí je ideální pro toho jednoho trenéra, že toho zvládne jakoby obsáhnout to cvičení. Kdyby těch dětí tam bylo víc, tak už zase to spadá do toho tréninku, kdy to prostě všechno nevidíme. Jo. Takže určitě pro ně je to výhoda v tom, že my se o ně můžeme víc starat. Trenérská skupina ve složení Jaroslav Kala, Vítězslav Bílek, Jaroslav Rytik a Jiří Kala si na každý trénink připravuje jiný program tak, aby hráči měli možnost potrénovat se v co největším počtu herních činností. Tak hodně tam bylo dneska na kličku, jo. To bylo snad v každém tom stanovišti. Jedno to stanoviště bylo udělané trošku pro obránce, kde má vytahovat puk od mantinelu a vlastně do střely. Byla tam žabička, byla tam střela po kličce, takže dneska to bylo takový víceméně namíchaný, ale je to takový, bereme to v menším tempu, aby to nebylo úplně naplno, ale to provedení, aby bylo 100%. A na kterém stanovišti se nejvíce líbilo samotným hráčům? Asi to cvičení u Vítě Bílka. U Vítě Bílka. Bavilo mě to, jak jsme si naráželi a postříleli jsme z toho. U Kaliče, když jsme tam měli jako si narazit o tu nahrávačku a pak tam měli udělat stávačku, jak jsme se tam mohli vystřelit jako golfákem. Za speciální trénink nad rámec přípravy s týmem zájemci zaplatí 300 korun. Zájem je velký a pozitivní jsou také ohlasy. Je to začátek, je to vlastně druhý tady ten minicamp a budeme se snažit ty stanoviště měnit a měnit i program těch tréninků. My jsme rádi, že jsme do toho šli, trenéři tam chodí rádi a zájem kluků je za mě velký a chceme v tom pokračovat a případně to rozšířit dál.